víš, ano, já nevím, no. Mám. Jako já nedolítám, ty asi jo. Nebo? Tak to. Ajaj. Mám tepu. Nice. Jsem někdo lenul. Jsou nahoře. Pojď sem. Jsou nahoře? Jo, jsou nahoře, ty píčo. Oni budou mít loot, kámo. Jo, já mám miníčka, jdu. Já dělám pistolku, jo? Jo, já nevím pistolku. Já tam mám big bot, teď si miníčka hodím v plati. Na. Na. A. Beru. Pojď. Kámo, oni nemůžou mít lepší loot do píče. Nemůžou. Když budu mít brokový, tak budu mít. Cracklej! Má SMGčko jenom. Dej mu, vole. Druhej, cracklej! Na hit. Ne, tři, bro. Tam jsou, u toho karavanu. Jo? Na ty, jo, na ty pláži, no. Jo, vidím, no. Jeden těží ten plod je blej. A někde je druhej, kámo. Aha, no, tak zaskočil. Někde je druhej, jeden se v to, schovává v té sračce. Je kraklej, noho. OK. A podle nikdo druhý ani ne. Tak. Jo, tam. Tam je, tak u té chaty je taky někdo. Počkej, nestřejeme. Ne. Aha, nice. U té chaty je taky, o, tam čupí, kam na místě. Už nečupí. On si bere krystal. No, nejde vidět. Nejde vás penem za něma. Oni jsou oni, by the way. Já vím, no, ale tak jebu. Jsou v jednom boxu. Edit. Co? Matelky, oba tam matelky. Jo. Cracklej. Je na hit, ten skin je na hit, kámo. Tak. Nice. Pod pistolem. Z druhé strany. Vybíhá ten asi. Tak. Bullet. The fuck out, kid. Až mě zalud. Tady ne. Jo. Ale na sračky. Tak já můžu vzít na minička. Flopper, ok, nice, chillin. Tak, tak tady jsou před náma přímo. Snip, nahoře. Skoro, kámo. 26. Já mám vás, pady, pojď. Letím. Píčo, mohl jsem mu dát hit. Píčo. Co tam zalezlí dva bacha? Vyplešu tady, nahoru. Reklej. Knock. Pičo. Na mě. Reklej, jistu. Já se potřebuji vyhýlovat moc, já chillu. Bacha, další duo. Jeb to. Healuj se. Opr. Píča kurva, bylo je kokot. Je to další duo, ne? Asi jo. Aha, tady nad náma není nic, ale. Jdem nahoru. A tady tak nejdu nahoru. Tady u mě. 24, 30. Píča. Nemůžu se dostat s tudma. Nahoru. Tady jsou zaborcovaní, borcuju se. Počkej, chilluj. A mě je ten druhej. Jak to by asi nevím. Kurva. Třicet. Víčo, co to je za damage, kurva. Healuj se. Nice. Ten druhej u mě dostal asi 50. Já mám biga, duho. Duho? Tady u mě, v boxu asi. A, dole. Na hit. Prý. Píčo, další těba, ne? Taký masakry.
Čau. No, oni se popli. Oh, headshot snipe! A tenhle líbo je borec. 60 dostal do toho auta. A velký bro. Dostal 30, ten co vyskočil. Headshot snipe. Kde to spíš jílovák idiot. Ten druhý je tady zatím. Já vím. Šel pryč. Ale běhám od zrkem. Vylízá. Jo, vyleze, vyleze. 40. Kámo, ty mrdá, ne? Má to kouru. Jdu. Má, kurva. Spraje někdo jiný zase do piče. Aha. No já jsem spadl opět dolů, vole, tak já to mrdám. Spraje někdo jiný, mrdám. Spraje nějaký jiný pičus. Já vím, já vím. A už já vidím. Ty pičo, má to toho. A on tak. Hej, kurva jsem měl střela. On jako nahoře nic nedělá, píše, nebo co? 110 dostal. Já můžu vám to podkopat, já vám to podkopu. Slez dolů, mocina, mocina, slez dolů. Dělej, pojď, rychle. Už to padá. Jo? A padá. Koko. To dělal takový fall damage, nebo byl tak nehitovaný? Sorry. Mám medkit, ale už jsem udělal. No, zóna jako v kundě, no. To druhý byl tam hodně, jo? Jo, bacha, je to duo. Ječe, nesprejně ty kundo. Pod náma, vole. Pičo. Bacha, jo? 30. Vyběhl mě, jo. Pičo, yellow. Ha! Jo, mám v boxu, aha! Ty pičo, nice. Tak to bylo o sekundu. Pičo, daražo. A že byl mimo box. Kurva, musím jít, ale jinak cipnu na zónu. Mám ještě jeden tady. Ah! Dobrý, já mám box tady. Tam jde to jeho duo, jo? Bacha, bude nás střílá asi. Střílí, kurva. Už by střílel raketometem do píči. Ale mám náboje. Nice. Mně to bylo break a cut. Nemáš vlastně něco na BB, co? Matky vám. Nice. Kdo? Tady není kanistr, kurva, kolem. To hraje, kámo. Tady není kanister do píče. Mě spraje někdo jiný, mocena, pojď nahoru. Nás pušou. Puše někdo jiný. Já vím, no. On to mohl batu dopryč. On dostal pade ode mě. Píčo, kámo, jak to hrajou do kundy. Máš ještě big pot? Ten jeho kámoš jde. Minus... No, knock jeho kámoš. Dám ti big pot, nemáš bounce pad? Mám. Bounce pad. Dobrý, on ho jebe, tady je kámoš. Tady máš big pot, na? Krakle, ten druhý kámoš. A! Tady už je další pičus. Keř jsou. Dostal 20. Mám už ten big, jo? Ještě má trošku, vemu. Neberu půjde 90, na ty kakaty. Je tam nějaký má troše? Nevím. Dolo čili, na to. What the fuck? Je 40. Nahoru. Parfa 4, omega. Víčer, nejsme v zóně do kundy. Omega low, omega, omega ultra low, omega ultra low. Bacha, já nevím, kde je ten druhej. 20. Skáču do vody, jo? Já budu sprayovat, ale nevidím ho. Já tam ne. Dostal laser ještě od někoho. Aha, tady jsou ty tři, pičo, tady má jakou bejsku. On je zajebal asi. Ale jako mám, ale... A, 32, kom... Já jdu snipe tady. Nice. Tady jdou dva tapeci ze zóny, kámo, oba jsou brutálně low. To jsou opět lejka, pojď to zabít, na refresh. Jo, pičo, kolik je tady lidí.
Jakoby snažím se no, tady lidi jak najebáno. Mám reflex matra. Pojď ne, pojď počkej, nenech vyhýlala toho cápka kamo. On měl white. Jdu spodem. Já jsem stále headshot snipe. Nevím s karma. Kamo, jak to hraju! Píče, tady jsou všude basky. Tady jsou všude basky prostě. Tam jsou tak tři basky posraný kámo. Ty pičo, jak ty lidi zasraný, skurvený kokoty slaví. Solařu, jsou to sola. To, leči to hrajte jako nějak vrtka prostě a vyhraješ to. Free ven. Já jsem neměl. Ona se taky na ně jenom miníčka a ty flopery. Legit, kamo, všechny jenom sprayuj a stav si basky, to je free win. To je practice na cash cup tohle. Bože je. Okay, je headshot type? No tak ne. Bacha, oni tam mají všichni snipu. Oni za mnou. Máš bounce pady? Jo, tady. Máš free. Můj slazel na tom kokotovi. Ale že už bounce paduj, oni jsou jeblí. To pak máš free hold. Už to vybounce paduj prostě. Nice. A postav si na něho bejsku a hodně ty dva jenom. No. A free. Tak ten ti najebal dobrý bomby, vole. Navadí no, vyhodí ho. Píče, on prostě nebude střílet toho, co je dole, on bude střílet tebe, kámo. What, co tam dělá, kámo, ty... No, to je free. Jeb, snipu. Nice, tam free refresh. Bounce padni si klidně, klidně bounce padni. Já budu takhle se držet na nima. Jenom si bounce padni. Takže dělám jak A, bo já... Jo, ale že to je free, kámo, věř mi. Na tyhle arény jsem profík. No, vidím, nice. No to jenom ho beamuj, kokota. Ten je slabý, to je ten, co byl v té zóně, myslím. Vyhraje to. Mašina Mucin. 28 hodin žůru, neuvěřitelný gameplay. Kamo, to. On má kurva zlo. Nice, raketa! Roli, roli, roli. GG, bro. Jakej taneček nahodil? 19 bodů v arenách. Skit.